Takže dobrý den, rád bych vás přivítal na dnešním webináři, který je věnován hlasování a online aplikacím ve výuce matematiky. Mé jméno je Tomáš Zadražil a v současné době jsem doktorandem na katedře didaktiky matematiky Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy v Praze. V rámci své disertace se zabývám matematickým myšlením, matematickými koncepty a metodami aktivního učení. A jsem řešitelem grantového projektu, jehož cílem je právě zmapovat možnosti využití metody Peer Instruction ve výuce matematiky. A tuto metodu si ukážeme v rámci tohoto webináře. No, pátým rokem učím matematiku na gymnáziu ve Strašnicích a docela dlouho ji také doučuji. A jsem autorem webu Hlasujeme v matematice.cz, kde toho sice není moc k vidění v tuto chvíli, ale během letních prázdnin se budu snažit materiály rozšířit o úlohy podobné těm, které uvidíte v rámci této prezentace. Tak, pro koho je tento webinář určen? No, a pokud se zeptáme Google na celkem jednoduchou věc, co mobilní telefony ve škole, tak nám Google odpoví, že spíše společnost něco takového nechce. A mezi těmi negativními stanovisky se dá najít i stanovisko České školní inspekce. Já považuji za poměrně zajímavý, obzvláště jeho doslov. A já ho přečtu nyní. Za velmi důležité pak Česká školní inspekce považuje to, aby školy uvažovaly také nad možnostmi didaktického využití mobilních telefonů ve vzdělávání. Pokud jste lidé, kteří nad něčím takovýmto uvažovali, tak tento webinář je právě pro vás. A o čem si budeme dnes povídat? A tak já jsem se s ohledem na panující korona situaci rozhodl na začátek webináře zařadit 10-minutovou ukázku velmi jednoduše ovladatelné platformy pro řízení e-learningového kurzu pro žáky. A proto ta prezentace bude trochu delší, ale případně můžeme vysílací čas natáhnout o nějakých 10 minut, když se budete chtít na něco zeptat. A já budu ukazovat celou řadu věcí a nebude v žádném případě oplacenou reklamu, to říkám rovnou. A poté se budeme bavit o interakci během vyučování, ukážeme si hlasovací aplikaci Sokrativ, kterou možná někteří z nás už znají, a ukážeme si metodu Peer Instruction, o které jsem se zmiňoval před chvílí, no a nějaké další aktivity spjaté s elektronickým hlasováním. A na závěru prezentace, která vám bude poskytnuta na konci webináře, tak můžete najít sbírku hlasovacích úloh, abyste se prostě mohli inspirovat, ale tyto úlohy pravděpodobně nestihneme společně si okomentovat, protože na to nebude čas. Dobře, teď ta slíbená e-learningová platforma, tak jedná se o Edmodo. Můžete ho velmi jednoduše najít na stránkách www.edmodo.com. Tato platforma je naprosto zcela zdarma, a to i když není všude koronavirus, protože v této chvíli řada poskytovatelů podobných služeb svoje služby školám dává zdarma, ale až do konce prázdnin nebo něčeho takového, tak Edmodo je zdarma vždy. Co já považuji za jednu velkou výhodu, krom žáků a učitelů si zde můžou účet zřídit i rodiče, a vlastně z toho svého účtu oni vidí, jaké úkoly vy žákům na kdy zadáváte, takže vlastně mají jakousi kontrolu a přehled nad tím, co žáci dělají. Jak ta platforma vypadá, tak já jsem s ohledem na GDPR vložil vše jako obrázky. Pokud bude zájem nebo se na to budete chtít zeptat, tak můžu na konci webináře ukázat i živě tu platformu v akci. Každopádně vypadá to jako taková obdoba Facebooku, který je právě uspůsoben vedení výuky. Řekněme, že je to i podobně jednoduché a intuitivní, proto jsem vám to chtěl taky ukázat. V červeném rámečku máte prostor, kde můžete zadávat nějaké příspěvky, žáci taky jako na Facebooku, a něco napíšete textově nebo dáte obrázek, video. Každý to může okomentovat, olajkovat, sdílet a tak dál. No a to, co máte v tom zeleném rámečku, tak to je právě něco jako úkolníček, kde žáci vidí, jaká práce je čeká. Tady v tomhle případě mé studenty diferenciálního počtu čeká úvod do neurčitého integrálu. Tak, tady je ukázka takové té diskuzní části. Čili zde se mě studentka ptá, jestli by nešlo test odložit z pondělí na úterý. A já jí tady odpovídám, že ano, šlo. A jak vidíte, tak opravdu vypadá to jako Facebook na první pohled, byste nepoznali rozdíl. No a teď, jak to dělám já? Já vlastně, proč jsem taky se rozhodl tenhle ten úvod zařadit?
Tak ten důvod je ten, že když člověk čte nějaká ta diskuzní vlákna na učitelských webech a skupinách na Facebooku, tak hodně kolegů bojuje s tím, že vlastně žáky zasypává příliš velkým budgetem práce. Jo, prakticky to funguje tak, že na začátku týdne žákům zadají, nebo zadáme prostě práci a na konci týdne nebo v průběhu si už stěžují, že toho je hodně. A ono popravdě občas toho prostě hodně je, protože ne každý máme zkušenosti s tímto způsobem výuky. Čili já to dělám tak, že na každý den, kdyby probíhala výuka, mám pro žáky domácí cvičení. To domácí cvičení obvykle začíná tak, že jim buď to dám já nějaký text, nebo jim dám video, na které se podívají, buď toho vyrobím sám, nebo mám na YouTube několik vytipovaných kanálů, ty si ukážeme za chvíli, a žáci vlastně se na video podívají, udělají instrukce, nebo vykonají, prostě udělají to, co po nich chci, a případně mi zanechají nějakou zpětnou vazbu. A video většinou následují nějaké příklady, které vyřeší, a na konci mi nechají zpětnou vazbu, prostě jenom pro mě, abych věděl a měl přehled, jak jim to šlo. Čili ten kanál, který doporučuji, tak je Easybalo. Já si myslím, že zde za rok a půl, co ho používám, jsem nenarazil na nic, co by bylo věcně špatně. Látka je zde uspořádána podle ročníků a podle tematických okruhů. Myslím, že je zde zpracována chemie, matematika, fyzika. A jak ta videa vypadají? Tak zde je ukázka videa, které se týká toho, jak pracovat s kalkulačkou v kontextu geometrických funkcí. Jsou zde rovněž výkladová videa, kde vlastně je vyložena látka. A rovněž jsou zde i videa, která vlastně fungují jako jakýsi komentovaný výpočet. Takže ještě jednou ten kanál na YouTube najdete jako Easybalo. Jak mohou vypadat otázky, které dáváte do svých úkolů lomeno kvízů pro studenty, tak to je vidět tady v tom červeném rámečku. Může jít o jednoduché ano-ne odpovědi, otázky, odpovědi typu, že něco napíšou textově, něco někam doplní, přiřadí a tak dál. A ano, tak, tohle to jsem chtěl říct. A tady vidíte zpětnou vazbu, kterou mi studenti zanechali. Tady píše slečna, že je toho příliš mnoho, protože já jsem je zavalil ze začátku hodně, prostě té práce bylo hodně. A to napsala 12.3. Já jí na to odpovídám, že si to uvědomuju a že toho příště bude méně. No a tady je reakce z následujícího dne, z 13.3., kdy vlastně píše, že už toho bylo podstatně méně a dalo se to zvládnout. To je prostě, já si myslím, že optimální je dát studentům práci na jeden den, podívat se, jak ty úlohy vyřešily, podívat se na jejich zpětnou vazbu a na základě toho, co nám napíšou, tak vytvořit látku na den následující. Jo, čili nedělat takové ty týdenní balíčky práce. No a tady zase jiná zpětná vazba, která se týká toho, že studentka nechápe příklady z Petákové a já na to reaguji tak, že ty příklady budu ukazovat online večer ve středu. Tady konkrétní datum a na Discordu. A Discord je právě další věc, kterou si ukážeme. Jde o program, který primárně slouží počítačovým hráčům, aby se spolu dorozumívali a to znamená, že jeho ovládání je velice intuitivní. Co vlastně stačí udělat, ten program si stáhneme, pak vlastně přidáme nějaký třídní server, napíšeme třeba matematika a diferenciální počet, něco takového. Pošleme studentům hypertextový odkaz a ten vlastně, když oni ho rozkliknou, tak se jim napíše, chceš to otevřít ve webovém prohlížeči nebo si chceš nainstalovat aplikaci. Pokud řeknou, chci aplikaci, tak se jim to stáhne, nainstaluje a rovnou je to připojí do té serverové místnosti. Já osobně ty servery nezakládám, většinou požádám nějakého studenta, aby tu místnost spravoval podle nějakých instrukcí a oni se toho děti většinou velmi rádi zhostí. A co se tady dá dělat? Tak krom takového toho jednoduchého četování a zvukových hovorů se dá udělat to, že studentům můžeme sdílet obrazovku. Stačí tady zmáčknout Go Live a vybrat, ze které aplikace bude studentům sdíleno. To vlastně znamená, že když vy si vyberete třeba GeoGebru, tak studenti uvidí jenom to, co děláte v GeoGebře a neuvidí nic jiného, že se třeba něco děláte na internetu nebo se hrabete ve svých složkách v počítači, to už prostě neuvidí. Uvidí jenom to, co děláte v té GeoGebře. Já používám například, kromě GeoGebry, i program Smoodro a můžeme ho znát například z videí Khan Academy. A ten program je rovněž zdarma, stejně jako zmíněný Discord. A myslím, že nevím, jaké jsou limity za normálních podmínek, ale právě protože hodně učitelů používá Discord nyní pro výuku, tak
ti tvůrci nebo majitelé té aplikace rozšířili počet lidí do jedné místnosti na 50. Myslím, že normální počet je 30, což jako v našich podmínkách bohatě stačí tak či tak. Fajn. Tím se dostáváme k hlavnímu tématu tohoto webináře, a to je interakce během vyučování. Nejprve je asi dobré vědět, co to ta interakce je. A pokud se zeptáme vševědoucí Wikipedie, tak nám na interakce odpoví, že jde o vzájemné působení dvou a více činitelů, no a nabídne nám možnosti, jako, o jakou interakci může konkrétně jít. A my pravděpodobně, protože co jsou lidmi, tak budeme chtít interakci sociální, což je podle Wikipedie proces, který spočívá v působení jedince nebo skupiny na jiného jedince nebo skupinu. Tento proces může mít podobu verbální, neverbální a důležité je, že toto působení by mělo vyvolávat reakci, což jako bych zdůraznil. Když se zeptáme pedagogiky, co to teda je interakce, tak opět řekne, že vlastně jde o sociální interakci a v pedagogice je zdůrazněno, že vlastně povaha a průběh interakce velmi ovlivňuje žákovo učení a jeho výsledky. No, my ovšem pro účely tohoto webináře budeme pracovat čistě s interakcí sociální, čili ještě jednou podle Wikipedie jde o působení jedince nebo skupiny na jiného jedince nebo skupinu a toto působení vyvolává reakci, což já bych zdůraznil. Já osobně bych interakci ve třídě rozdělil na tři druhy, na interakci lokální, globální a lokálně globální, nebo globálně lokální spíše. A to první znamená, že my jako učitel se na něco zeptáme obvykle a několik studentů se začne hlásit a chtějí, že on na to odpovědět. A v tuhle chvíli samozřejmě nekomunikuje celá třída najednou a my nevíme, jestli jsme dosáhli nějaké reakce, nějakého působení na žácích, kteří se nehlásí. No prostě to nemůžeme vědět v tu chvíli. A stejně tak ti, co se hlásí, tak ani u nich nevíme, jestli opravdu došlo k tomu působení, jestli to vyvolalo tu adekvátní reakci, protože někteří žáci se obvykle ptají, jestli můžou jít na záchod, jestli můžete zopakovat otázku, nebo myslí na něco úplně jiného. Čili my nevíme u žáků, kterých se vysloveně nezeptáme a kteří nebudou vysloveně mluvit, jestli jsme na ně nějak zapůsobili nebo ne. Ta globální interakce znamená v pojetí školním, že učitel pravděpodobně mluví k celé té třídě a třída celá reaguje na to, co on říká. A na tu reakci třídy většinou učitel opět nějak reaguje. No a poslední druh, globálně lokální interakce, tu chápu tak, že třída se rozdělí na několik skupinek a v rámci těch skupinek pak probíhá globální interakce, že všichni tam nějak na sebe působí. Čeho bychom chtěli my dosáhnout, tak naším cílem je dostat se na tu globální a případně globální lokální interakci. Dobře, tak si představme takovou modelovou třídu. Máme, že jo, místnost, ta místnost má někde dveře, ty jsou tady označeny jako exit, a potom je tam tabule, to je ten černý proužek, no a na druhé straně od dveří obvykle bývají okna, aby studenti byli vystaveni sluníčku a aby mohli vidět, co píší. No, pak samozřejmě ve třídě sedí nějací žáci a je tady katedra a učitel, který většinou stojí před tabulí nebo se nějak pohybuje po třídě. A když se teda zamyslíme nad tím, jaké máme většinou možnosti, jako co můžeme považovat za globální interakci, tak první možnost je, že se na něco zeptáme ve formě testu. Jo? Prostě žákům dáme test a žáci ten test vypracují, odevzdají, my ho vyhodnotíme. Jaké to má nevýhody? No tak první nevýhoda je, že ta reakce nebo ta odezva od těch žáků trvá nějakou dobu. My samozřejmě na to, co nám žáci napíší do těch testů, nemůžeme zareagovat okamžitě, protože musíme že opravit a podívat se na ně. A to znamená, že ta reakční doba tam je zpátky hrozně dlouhá a my bychom chtěli jako ideálně vidět okamžitě ten výsledek toho testu, což není možné. A jaká okamžitá reakce nastane u žáků, tak když se na ně teď dobře podíváte, no tak pravděpodobně některým z nich jakoby zkazíte náladu. To znamená, že teď se někteří, co se usmívali, budou mračit nebo se budou tvářit neurčitě. Takže to je okamžitá reakce na to, co jsme udělali. Ovšem je otázka, zda to je tím cílem nebo ne. A další možnost je, že se na něco zeptáme a chceme, aby se žáci hlásili, no ale pak jsou tam ty nevýhody, které jsem už zmiňoval, že vlastně my nevíme, co si myslí ti, kteří se nehlásí a v podstatě to nevíme ani u těch, kteří se hlásí, dokud se jich jako vysloveně nezeptáme na ten jejich názor. A já tady jsem vám napsal několik možností globální interakce ve třídě. A první z nich je adekvátně upravené hlášení se rukou, to si ukážeme jako první.
Pak jde o hlasovací karty. Smart device znamená v tomto pojetí, k tomu se chceme dostat, to jsou ty chytré telefony, počítače, tablety. A nebo hlasovátka, to si můžete představit jako takové ty věci, které mají politici a vlastně volí na nich vždycky pro, jaký návrh hlasují proti nebo se zdržují a tak dál. Když si teda opět představíme naši modelovou třídu, tak v té třídě samozřejmě něco vykládáme a řekněme, že jsme se bavili o tom, jak se dá odvodit, že součet úhlu v trojúhelníku je 180, součet velikostí vnitřních úhlů v trojúhelníku je 180 stupňů. A ukázali jsme si, jak se z této věci dá odvodit, že ve čtyřúhelníku je součet 360 stupňů. A teď vlastně, co jsme chtěli, chtěli jsme ověřit, jestli žáci pochopili ten princip, jak se určí součet vnitřních úhlů v n-úhelníku. Takže jsme jim položili tuto otázku. Vzali jsme dva pětiúhelníky a ptáme se, ve kterém je větší součet velikostí vnitřních úhlů. A tuhle otázku jsme položili. Já jenom tady zdůrazním, že to, co si ukážeme na dalších slajdech, tak vlastně není tak důležité to, jak žáci hlasují, protože na tuhle otázku konkrétně, když je položíte, vám většina třídy odpoví prostě správně. Nicméně, když se jich zeptáte, proč je ta jejich odpověď správná, tak to vám buď to zdůvodní naprosto nesmyslně, anebo nevědí proč. Jo. Čili tuší, že tam je nějaká poučka, ale neví, proč ta poučka platí. Takže tady je důležitější to zdůvodnění, než to, že vám nějak zahlasujou. Čili máme vzorovou otázku a zeptáme se, nejprve se přihlásí ti, kteří jsou pro možnost A. No tak tady se nám hlásí několik lidí. A já teď demonstruji několik takových negativních efektů, které jsou spojeny s tímto způsobem hlasování. A, takže první věc, jo, když se hlásíte, takhle zvednete ruku, to je vidět takhle, tak všichni vidí, že vy se hlásíte a pokud zadáváte žákům nějakou těžkou úlohu, tak prostě nemusí to být pro ně úplně příjemné ostatním ukazovat ten svůj názor. Já když něco podobného ukazuju učitelům v rámci pracovních dílen, tak oni, když se jich pak ptám, jako bylo vám to příjemné, tak většina z nich odpoví, že nebylo. Jo? Že, jako ta otázka, když je těžká pro ně, tak prostě opravdu to není příjemné, když víte, že všichni vidí, jaký máte názor. Vy to taky víte, jo? Že to ostatní vidí. Čili je dobré s tímhletím pocitem anonymity pracovat a zamyslet se, jestli i mně by to bylo příjemné, když si nejsem jistý, ostatní jako viděli, co si myslím. No, každopádně ten efekt, který si ukážeme na tomhle slajdu, tak když se podíváte tady na ty dva studenty, tak oni že se rozhlednou po třídě, vy sčítáte ty hlasy, protože to chvilku trvá. No, oni vidí, že se hlásí málo lidí, no to znamená, že znejistí a nebo se začnou obávat a tu ruku dají zase dolů. Čili vy než stihnete ty hlasy sečíst, tak můžete začít znovu a prostě ten počet ty paže takhle ochable, takhle většinou se ty lidi hlásí takhle a pak ta ruka takhle jako jede dolů a úplně zmizí. Jo, čili efekt ochabující paže je jeden z těch efektů. Druhý, když se podíváte tady na toho zvýrazněného studenta v přední lavici, tak on se hlásil pro možnost A. Když se podíváme na možnost B, no tak on tu ruku, on se hlásí i pro možnost B. Čili jsou lidi, kteří se hlásí opakovaně pro více možností. Otázka je, proč to je na jinou diskuzi. Ale stane se vám to, že no z pravidla se to stane, že ten součet pak ve finále vůbec nesedí počtu žáků ve třídě. No a poslední efekt je strhávání. To je takový jako opačný efekt k tomu prvnímu. A to funguje tak, že když žák, tady ten zakroužkovaný, vidí, že se pro tu poslední možnost hlásí hodně jeho spolužáků, tak se k ním prostě přidá, aniž by rozuměl tomu proč. Jo, prostě se začne hlásit taky. No a jak tady vidíme na této ilustrativní úloze, tak je vidět, že vlastně ten počet nesedí. Jo, je tam víc než 12 lidí. Já každopádně vidím, že přibyly nějaké dotazy a já na ně odpovím na konci prezentace, takže se nebojte, že bych na ně neodpověděl. A když si to shrneme, tak hlášení se rukou, je to zadarmo, jo, takhle prostě každý žák má většinou ruku, takže se prostě může hlásit. A i když vás napadne spontánně nějaká otázka, tak samozřejmě se prostě zeptáte a dá se to udělat okamžitě. A obrovská nevýhoda, ta největší, co bych vypíchl, tak je ta anonymita. Ta prostě žádná není. Jo. Takhle vy máte ruku nahoře a všichni to vidí, vy to taky víte. A nejste si tím 100% jistí a je vám to prostě nepříjemné a ta ruka takhle jako teče někam dolů. Čili to jako hlášení se rukou. Já osobně ho nepoužívám vůbec. Hlasovací karty. A to je takové vylepšení hlášení se rukou. A tenhle ten soubor byste měli mít nahraný, někde byste to měli mít k dispozici. A
Jenom takový komentář. Já osobně jsem první design hlasovacích karet potkal, to byly tyhle ty kartičky, jsem potkal na výuce termodynamiky na matfizu. Myslím, že ten design patří doktorce Koupilové. A já jsem je používal během výuky v prvním roce, když jsem učil. A když se podíváte, tak na těch kartičkách je text. Jo? Čili je tam napsáno, tady je ano, pravda, více, zvětší. A což se může zdát jako výhodné, že ta kartička teda umí i víc věcí než ABCD. Nicméně, když jsem ty kartičky používal s menšími dětmi, tak je to mate, jo? Protože to, co tam je napsané, nemusí korespondovat s tím, na co se ptáte. A musíte se na to dávat pak velký pozor, jestli jako více máte u Ačka a méně u Bčka a tak dál. Takže osobně bych tam ten text vůbec nedával. No, to je můj postřeh. Čili tady přichází vlastně downgradovaná sada karet, kdy vlastně vy máte jenom písmenka. Jo? Takže to vypadá tak, že já mám na každé takovou tu pacičku, na každé té sadě karet, jo? Tak to se dá koupit v každém papírnictví. A ty karty jsou vlastně prosté jakéhokoliv textu. Výrobní cena je poměrně nízká, stačí vám laminovací folie, nějaký laminátor, barevný tisk a když se bavíme o sadách, řekněme 40 sadách, protože občas vám někdo něco ztratí nebo se to zničí, mně se to moc nestává, že by se to zničilo, tak potřebujete 40 sad, na to potřebujete 40 papírů a vyjde ta cena okolo 400-500 korun jednorázově. A nevýhoda těchto karet je ta, že jednak, když to takhle zvednete, tak všichni, co jsou nějak tak jako před vámi, oni se děti obvykle otáčejí, protože jsou zvědavé. Takže vlastně vy víte, že ti, co jsou tak jako bokem a vepředu, vidí tu vaši odpověď. A když se podíváte teď pozorně, já nevím, jestli to je dobře vidět, jo, tady to je vidět, tak ta karta je průsvitná. Čili vy, že jo, dítě má taky zrak, tak jako vidí, že tady to prosvítá a není to pro něj úplně příjemné. Jo, prostě tady máme průsvitnou kartu. A já teda, abych to ještě nějak rozšířil, tak to se dá taky vylepšit. Stačí tu kartu vlastně opatřit o zadní tisk a zvolit vícegramážový papír. Jo, čili zalaminovaná karta, vícegramážový papír, potisknout vzadu. No a v tu chvíli víte, že ti, co jsou za vámi, nemají šanci vědět, co vy hlasujete, ale pořád zůstává to, že ti, co sedí před vámi, tak se můžou otočit a tedy. Tenhle upgrade proběhl po konzultaci s mými žáky, takže toliko k tomu. Teď nevím, jestli bych k tomu ještě něco měl říct, těm hlasovacím kartám asi už si myslím, že netřeba. Prostě jednorázově je vyrobíte a jste někde mezi 40 až 1000 korun. Tak, když si teda teď představíme, jak probíhá hlasování pomocí karet, no já osobně to dělám tak, že dám žákům otázku, řeknu jim, ať si to promyslí, připraví si kartu se svojí odpovědí, řekněme, že já si takhle připravuju, tu kartu si dám nahoru a pak jim řeknu, připravte si teda kartu, po chvilku počkám a řeknu jim, teď mi ukažte svůj názor. Ukáže názor a já vím, co si myslí v tu chvíli. Tohle všichni žáci udělají najednou. No a vy samozřejmě jako učitelé se orientujete podle těch barev, proto je dobrá ta barevná rozlišitelnost. Ti žáci řeší ta písmenka. Jo, takže takhle se používají karty. Jaké jsou toho výhody? No tak cena je teda podle mě poměrně nízká, jenom vám to zabere nějakou práci, vystříhat a tak dál. Je to velmi rychlé, je to okamžité, to znamená, že se neptáte postupně, ale všichni najednou hlasují. A zase nevýhodu já vidím v tom, že se to dá použít jenom na tohle hlasování, na nic jiného to nepoužijete. A ta anonymita pořád není úplně ideální. A abyste věděli, co si o tom myslí žáci, tak my vlastně v rámci té mojí disertační práce, toho výzkumu, který mám, tak se pravidelně scházíme s takzvanou reflexní skupinou, která je tvořena z žáků, vybraných žáků. To bych doporučil vlastně každému, protože dostane pravidelně reflexy od těch dětí, jestli teda to dělá podle nich dobře. A tady máte jakýsi výstup, když jsme se bavili právě o těch hlasovacích prostředcích, tak tady vidíte, že je to jednak autentický přepis audionahrávky, takže to není upravené. A já třeba největší risk vidím v tom, jak zareagují ostatní, což jsme se tady vlastně o tom dneska bavili. A když hlasu na tom telefonu nějak špatně, tak se potom necítím to tak trapně a tak dál, a tak dál. Čili tady vidíte, že opravdu pro ty děti je ten pocit toho bezpečí, ta anonymita, ta je pro ně opravdu důležitá. Tak, jak teda vylepšit hlasovací karty? No tak stačí je přetvořit do hlasovátek nebo chytrých telefonů. Tu chvíli vlastně to, co jsme tady před chvíli si ukazovali, tak proběhne tak, že místo
toho, aby vám všichni takhle tu kartu ukazovali, tak si vezmou telefon, který nevím, kam jsem teď dal, někde tady mám telefon, na tom vyberou možnost a oni jako jediní, pokud to někomu neřeknou, tak vidí, jak hlasovali a samozřejmě to vidíte i vy v tu chvíli, že vy máte nějaký taky svůj telefon nebo počítač a na něm vidíte, jak kdo hlasoval. Jo, čili ta anonymita je tam prakticky 100%. Není potřeba asi to déle rozvíjet. K tomu celkovému shrnutí, tak pokud se bavíme o chytrých telefonech, tak vás to nic nestojí, protože to kupují rodiče žáků, takže tam ta cena jako není prostě žádná. Pokud se teda nebavíme o vašem telefonu, ale minimálně počítač ve třídách bývá, takže ten taky nemusíte si kupovat svůj. A pak vlastně u těch hlasovátek ta cena je obrovská, nebo neřekl bych obrovská, ale velká pro jednotlivce, protože když chcete mít 40 hlasovátek, 30 hlasovátek, tak vás to stojí 30 až 50 tisíc. To znamená, že to vám obvykle škola nebude chtít koupit. A většinou k těm hlasovátkům, to jsou ty červené věci, se týkají hlasovátek, modré se týkají jenom chytrých telefonů, černé jsou teda jako společné, tak je nutnost mít nějaký podpůrné vybavení, nějaký jako vysílací staničku, připojit to k notebooku. Jo, vypadá to tak, jako když se fyzikář připravuje na experiment, že si musí naložit takový ten vozíček. Prostě je to pro vás náročnější na přípravu a musíte tyhle ty věci mít sebou. Nosit prostě baťůžek, kde jsou ta hlasovátka. U těch telefonů já pak jako nevýhodu vidím možnost dělat na nich něco jiného, než je to hlasování. V mých třídách se to nestává. Jednak jsem na takové žáky byl většinou docela nepříjemný. A druhák, my máme spolu poměrně, bych řekl, hezký vztah, takže oni se snaží jako nedělat věci, které já nerad vidím. No a pak si taky myslím, že obzvláště u těch telefonů máte mnohem více funkcí, než je běžné hlasování ABCD. Ty si ukážeme za chvíličku. A to, co tady můžete vidět, je tabulka, kterou jsem připravoval pro konferenci užití počítačů ve výuce matematiky. Je poměrně aktuální. A můžete se na ně podívat kdykoliv v té prezentaci na konci webináře, takže ji tady nebudu komentovat. Jenom taková poznámka. Často se mě lidé ptají, jako, ale co když nemají všichni telefon? Že jo? Obzvláště ty menší děti nemusí mít všechny telefon, nebo nemají chytrý telefon. A tak já říkám, dobře, ano, jsou většinou u mladších dětí ty telefony má třeba 25 z 30, pak některým dojde baterka, někteří nemají datové připojení a tak dál, protože to samozřejmě potřebujou, do dneškolní Wi-Fi. V tu chvíli já sebou nosím staré dobré karty, ty mám vždycky sebou a žákům, kteří nemají telefony nebo je nemůžou používat, na začátku hodiny ty karty rozdám a hlasování pak dělám tak, že vlastně nejprve hlasují telefonisti a poté hlasují kartáři. A proč telefonisti jako první? No, protože když by hlasovali první kartáři, tak zase, když takhle dá chytrý nebo ten, co je považován ostatními za chytrého, dá takhle Bčko, tak ti, co sedí vedle něj, to vidí a můžou se tomu přizpůsobit. Když hlasuje první telefonista, tak kartář nevidí, jak telefonista hlasuje a nemůže se tím nechat ovlivnit. Takže tak. Čili já doporučuji kombinaci chytrých telefonů a těch hlasovacích karet. A tady ten slide je špatně pojmenován. A je to vlastně, co si myslí o hlasování jako takovém žáci. A tady vidíte, co bych zdůraznil, tak je, že každý má právo vyjádřit svůj názor a to je právě to, o co nám šlo. My jsme zadali úlohu, a chtěli jsme vědět, jestli žáci pochopili to, co říkáme. Všichni žáci najednou odpověděli a my během 10 vteřin, 20 vteřin máme. A víme, že prostě, hele, tady odpovědlo správně 20% lidí, takže bych to asi měl vysvětlit ještě jednou. Jo? Mnohdy, když se zeptáte, rozumíte tomu všichni, tak jako jo, ale problém je, že to není pravda. No nemusí to být pravda, neříkám, že to není pravda, ale mnohdy to pravda není. Otázka typu, rozumíte tomu všichni, jsem někde četl, že je extrémně nevhodná během vyučování. Tady máte jistotu, že to tak je nebo není, když si to ověříte tím hlasováním. Tak, já nyní ukážu stručně aplikaci Socrative. Zase pokud bude zájem, tak můžu na konci webináře to ukázat i živě, tohle budou jenom obrázky. Tady to, co vidíte, je zase přehled, který je docela aktuální, půl roku to je staré. Takových těch nejvíce těch platform, které jsem použil, těch programů, které jsem použil já sám. A máte tady vždycky, kde se k tomu dá dostat, jaké jsou přednosti a výhody, nevýhody, a kolik to stojí ročně. A tady vidíte, že Socrative zhruba 1400 korun ročně. A nicméně to, co si budeme ukazovat, tak se dá používat i v té bezplatné verzi. A tady potom je tabulka, nebo spíš přehled jiných aplikací, které já jsem neskoušel, ale
že každý si může najít něco svého. Takže můžete se pak na to podívat. Jasně. Tak, jak se dostat k Socrativu, tak stačí www.socrativ.com. Tady máte srovnání tří možných druhů licencí. Aktuálně, tady zdůrazňuji, že zase nejde o žádnou placenou reklamu, tak aktuálně Socrativ, když škola požádá, tak s ohledem na koronavirus je profesionální licence zdarma. Můžete si to vyzkoušet. Mnoho mých kolegů mi teď píše, že to je jako super a že škoda, že to nepoužívali dřív. A ta bezplatná verze každopádně, ten zásadní rozdíl mezi bezplatnou a placenou verzi je ten, že v placené verzi můžete mít 20 místností, které jsou tvořeny tak, že vlastně vy každému žákovi v té místnosti vytvoříte konkrétní uživatelský účet. On se pak do té aplikace přihlašuje do toho svého uživatelského účtu a vám se tam jako k němu ukládají statistiky a on vlastně nemá možnost se přihlásit jako někdo jiný v podstatě, když mu neřekne heslo nebo něco takového. Kdežto u té bezplatné verze máte jenom jednu místnost, čili může zároveň běžet jenom jedna aktivita. A navíc ty žáci, pokud chcete, tak se přihlásí anonymně, takže nevíte, kdo je kdo. A pokud chcete třeba skrze tu aplikaci zadat nějaký kvíz nebo test, tak musíte jakoby vynutit, aby se žáci podepsali, nicméně se můžou podepsat, jak chtějí. A mně osobně se stalo, že už se mi žák podepsal jako někdo jiný, jemu to přišlo jako hrozně vtipná jako záležitost, ale prostě to je tahle ta nevýhoda. Tak, jak se k té aplikaci dostat? Tak jsou dvě možnosti. Buď to vlastně přes webové rozhraní, takže nemusíte nic instalovat, můžete rovnou v prohlížeči to ovládat, anebo si stáhnete aplikaci v příslušném obchodě aplikací. Tak, to jsou dvě možnosti, jak se k Socrativu dostat. Teďkon, co to umí, čili to, co tady vidíte, tak to je menu pro učitele. A základní nabídka možností, první věc, která se teda odlišuje od té, ta placená, od té neplacené verze. Já, když si zvolím místnost, tak na mém účtu je těch místností vícero a většina z nich je teda pro konkrétní třídy, kde jsou teda konkrétní studenti a já se můžu kdykoliv podívat, kteří studenti tam jsou. S ohledem na GDPR je to tady vyčerveněné. Můžete, když vás jako najednou napadne nějaká otázka, tak bez toho, abyste ji tvořili, můžete zadat nějakou otázku na typu ABCD. To je jedna možnost. Vy potom vlastně uvidíte, já jsem to fotil doma, takže tam to nebylo v akci, ale mám tam potom fotku, i když je to v akci, tak vidíte, že tady žádný student neodpověděl a pro žádnou možnost nikdo nehlasoval, ale potom, já to potom ukážu, takže to asi přeskočíme. A pak je to otázka typu ano, ne, která může být zadána tak, že třeba kdo chce psát test zítra, ať dá ano, kdo ne, tak dá ne. Čeho tím docílíte? Ti, kteří chtějí psát už zítra, nedostanou od těch ostatních nakládačků, protože nikdo neuvidí, jak kdo hlasoval. A potom, jo, to vypadá takhle, potom vlastně můžete zadat nějakou otázku a chtít po nich textovou odpověď, což vlastně vypadá takto. Zase si ukážeme na konci webináře jako konkrétní výstupy, konkrétní komentáře žáků. Z těchto tří základních otázek, typu otázek, můžete vyrobit kvíz. Ukážeme si jeden konkrétní kvíz později. A v podstatě kvíz se dá zadat ve dvou základních podobách, a to vesmírný závod a kvíz. Vesmírný závod je spíš taková aktivita pro zábavu, řekněme. A tady máte základní možnosti. Já osobně to dělám tak, že vždycky rozdělím žáky do skupin, nebo oni se rozdělí sami, a řeknu jim, že v každé skupině je jenom jeden telefon, aby se musel jako dohodnout, co tam vlastně teda zvolí. No a pak tady máte nějaké nastavení, vlastně jako jak, co si s tím můžete všechno udělat, tak to si můžete přečíst později. A jak to pak vypadá? Tak to, co vidí žáci, jsou ty, vlastně to tam vidíte jako ty úlohy, tam vidíte třeba jaká je délka úsečky AC, tak tam mají obrázek, to spočítají, zadají číslo. Když odpoví správně, tak to, co je v tom červeném rámečku, tak to je to, co vy promítnete na projektoru, vlastně vy promítnete ten vesmírný závod. Když ta skupina odpoví správně, tak se jejich raketka okamžitě posune. Když odpoví špatně nebo to přeskočí, tak stojí na místě. Jo, čili ty žáky to poměrně baví. A já bych tady jenom zdůraznil, že já jsem to používal poměrně hodně, ale když jsem se právě v rámci těch reflexí, protože mi připadalo, že to je super a všechny to baví, tak jsem se na to jako moc neptal, ale pak jsem se na to zeptal. A ty děti vlastně, většina z nich to nechtěla dělat, ty závody, protože já jsem pak zjistil, že hodně aktivní během závodu jsou takový ty studenti, kteří normálně nejsou aktivní, nebo jsou aktivní tak, že vás to rozčiluje, že jako prudí, nebo mají takové ty
neprospěšné poznámky. A tihleti žáci ty závody milují. A naproti tomu takový ty snaženliví studenti, kteří jsou pečliví, vzorně se učí a jsou takový ostýchavější, tak ty závody nemají moc prostě rádi, hlavně kvůli té soutěži, co v tom je schovaná, v tom, jak se tam spěchá a tlačí se na ten čas, protože je to o čase. Jo, takže vlastně proto já ty závody dělám jenom v rámci suplovaných hodin. A když mi kolega nedá, co bych tam měl dělat, tak tam prostě děláme závod z nějakých zajímavých matematických úloh na přemýšlení. No, pak ta asi nejzajímavější forma je ten kvíz. Kvíz má teda tyto základní formy a můžete vidět v červeném rámečku. Můžete, řekněme, že náš test má 10 otázek, můžete ho zadat ve formě instant feedback. To funguje tak, že studenti dostanou celý test najednou a oni vlastně pracují otázku po otázce a nemůžou se vracet zpátky a vy můžete tady třeba nastavit, že když odpoví špatně, tak se jim napíše, jak by tu úlohu měli řešit. Jo, ale oni prostě dostanou celý test najednou a jdou od první otázky k té poslední, k té desáté. Open navigation znamená, že test studenti dostanou najednou, ale můžou si otázku vybírat, jak chtějí. Jo, můžou jakoby chodit od jedničky rovnou k pětce a zpátky, můžou se vracet a opravovat si své odpovědi, dokud vy jim tu aktivitu neukončíte nebo dokud oni neodevzdají ten test. No a teacher facepad znamená, že vy vlastně ten test ovládáte, jo, že jakoby se zadá první otázka, a vy jako učitel rozhodnete, kdy se zadá druhá, jo? Čili postupně vy otevíráte další úlohy a všichni studenti vždycky řeší tu jednu stejnou úlohu. A základní možnosti jsou, jak vidíte, tak já tady mám přednastavené, že to chce jména studentů v tom zeleném rámečku. A já nemám jinou možnost, protože to je v mojí placené verzi, to znamená, tam všichni studenti už jsou automaticky podepsaní. A zamíchat můžete ty otázky, přeházet odpovědi v ABCD úlohách, a chtít, aby jim to ukazovalo zpětnou vazbu, ty úlohy, ukazovat na konci testu finální skóre a můžete jim dát více možných pokusů. Tak, takhle vypadá moje sbírka úloh, co jsem si vytvořil já sám. Jsou tady snad přehledně uspořádány do různých jakoby, tematických okruhů, to je v tom zeleném rámečku. A kvíz se dá přidat buď to tak, že ho vyrobíte, což jako je většinou to, co asi budete dělat, anebo si ho od někud stáhnete. Nicméně u té stahovací varianty je takový drobný problém, že v Čechách to příliš mnoho lidí nepoužívá, spíš lidi používají Kahoot. Já mám teda Socrative radši, to říkám rovnou. A tady k tomu taková poznámka, no, prostě nenajdete toho moc. V angličtině to najdete mraky, ale musíte si to přeložit. No. A jak ten kvíz vyrobit, tak nějak ho pojmenujete, to je v zeleném rámečku. No a v červeném je, že můžete přidávat otázky v těch třech formách, které jsme si ukazovali. A takhle může vypadat vzorová otázka. A ta vzorová otázka zase může mít nějaký obrázek, můžete tam dát něco jenom tadyhle tematické kostky k pravděpodobnosti, můžete tam dát nějaký nákres, můžete tam dát rovnici, pokud ji nechcete psát v HTML kódu. A tady je textové znění té otázky. A v tom zeleném rámečku je nastavená správná odpověď, to můžete a nemusíte udělat. Když to ale uděláte, tak ti, co odpoví správně, tak vám pak v aplikaci svítí zeleně. Ti, co odpoví špatně, tak svítí červeně, čili je to pro vás jednodušší. No a můžete chtít studentům ukazovat zpětnou vazbu k úloze, to je v tom červeném rámečku. Jo, takže se jim třeba napíše, jak by to měli spočítat, nebo máš to špatně a smajlík. To je na vás. Další úloha není třeba si ukazovat, vlastně je to to samé. Teď to, co vidí žáci, tak žáci ho vidí na svém telefonu obrázek, vidí zadání úlohy a v případě ABCD otázek vidí ABCD možnosti. Tady konkrétní žák volí možnost B. Jak okamžitě těch dotazů bude víc, tak já pak na ně na konci opravdu odpovím, to slibuju. A teď teda jste viděli jsme nástroj hlasovací karty Socrative a ukážeme si metodu, která vyloženě pracuje s hlasováním, jo, že to tam ten nosný pilíř. A půjde o metodu peer instruction, volně přeloženo do češtiny jako vrstevnické vyučování. Nejprve si k ní řekneme nějaký příběh, abyste pochopili, jako kde se to teda vzalo. Tak tvůrcem je profesor Eric Mazur, je to vlastně harvardský fyzik, on učí úvodní kurzy a něco dalšího na Harvardu. Ty úvodní kurzy znamená jako newtonovskou mechaniku, elektromagnetismus. A on právě od začátku, na rozdíl od svých kolegů, byl velmi oblíbený u studentů. Jeho studenti vlastně dosahovali velmi dobrých výsledků u těch klasických zkoušek a byli schopni řešit velmi těžké příklady. On se považoval díky tomu za velmi, velmi dobrého
vyučujícího. A teďkon, co se ale stalo, jednoho dne vlastně on si přečetl článek od fyziků Hallow Nestenes, který pojednával o tom, že vlastně nehledě na tom, jakých výsledků dosahují studenti, tak ty úvodní kurzy fyziky nic neudělají s tím, jak rozumějí fyzice. Jo, prostě nerozuměli na začátku, nebudou ji rozumět ani na konci. A ten test vlastně se dá najít na internetu, je to Force Concept Inventory Test a obsahuje velmi jednoduché úlohy z fyziky v situacích z reálného života. Tady je jedna z nejtěžších otázek. Říká, že vlastně do sebe narazí malé a velké auto a v okamžiku té srážky, které auto působí na které větší silou. Jo, kdo chápe princip akce a reakce, tak ví, jako, že to je na stejno. Kdo ho nechápe, tak s tím má obvykle jako docela problém. No on si teda jako řekl, moji studenti ne, ty by to napsali samozřejmě dobře. Jo, prostě jsou to jako Harvard. A tak si řekl, dobře, jako vědec bych to ale měl ověřit. Jo. Takže jim ten test zadal. No a výsledky, které obdržel, tak vlastně v něm vyvolali pocit, že někteří studenti jako opičák náhodně tloukli prostě do klávesnice, jo, že ty výsledky ukazovaly, že tomu nerozumí vůbec. Toho docela vyděsilo, a protože vlastně ten test zadával krátce před finální examinací a ukázal studentům ty výsledky, tak je to taky vyděsilo. Čili ho požádali o to, aby jim to vysvětlil. No tak on řekl, dobře, a snažil se jim vysvětlit, jako jak to funguje a zjistil, že toho není schopen, že oni jak byli strach, tak se ho víc než obvykle ptali, jako nechápu, můžete to znovu vysvětlit. On to vysvětlil několikrát a pořád jako ty studenti vypadali ještě víc zmatení než předtím. A tak ho jako v zoufalství napadlo, hele, bylo tam 20-30% studentů, kteří jako odpověděli správně. A to znamená, že tak jim to vysvětlete. Jo, řekl jim, hele, tak si to navzájem zkuste vysvětlit. No a ta učebna propadla v naprostý chaos a výsledkem toho bylo, že najednou tomu skoro všichni rozuměli a to v poměrně krátké době. A to bylo právě to, co ho inspirovalo k tomu, aby vymyslel metodu Peer Instruction. Ještě než si ukážeme samotnou metodu, tak byste měli tak nějak vědět, že podle profesora Mazura lze proces učení rozbít do dvou částí. Na transfer informací, čili že něco přijmete, a jejich zabudování, že se to tady nějak zapracuje. A sami se můžeme zamyslet nad tím, jako co je teda těžší, jestli ta první nebo druhá fáze. A sami se můžeme zamyslet, co ve své výuce teda upřednostňujeme. Ono teď je to v rámci koronavirové pandemie dobře vidět, že jako hodně studentů se obejde jako s tím, že jim posíláme nějaká videa a tak dál, což je vlastně ten transfer informací. A otázka je, jestli není teda důležitější zaměřit se spíš na to zabudovávání informací. A právě na tom stojí metoda Peer Instruction, že se cílí na zabudování informací. A to, co tady můžeme vidět, tak je základní schéma jednoho vyučovacího bloku pod taktovkou metody Peer Instruction. Když bychom to začali komentovat od těch šedivých rámečků, tak zvolíme si nějaký koncept, matematický princip, myšlenku a na úvod je krátká prezentace pojmu. Při té prezentaci se snažíme vyhnout vzorečkům a jakýmkoliv dalším berličkám, které odvádějí pozornost od toho skutečného porozumění, protože vzorec u studenta občas je jako finální věc, kterou chce, jo, aby prostě měl tamto nacpy, vypadat něco jiného a to stačí. Potom vlastně položíme tu otázku formou koncept testu. Jednoduše řečeno, koncept test je úloha, která testuje porozumění a většinou je ve formě ABCD nebo otevřená otázka. Studenti dostanou krátký čas, aby si promysleli odpověď na otázku a pak hlasují buď to pomocí tadyhle těch karet nebo pomocí telefonu nebo nějakého jiného způsobu. No a my vlastně vidíme okamžitě, jak na tom jsou a na základě toho, jak hlasovali, tak zvolíme další postup. Ta modrá cesta říká, že hodně studentů odpovědělo správně, čili můžeme prostě nechat některého z nich, nebo my sami, můžeme vysvětlit řešení té úlohy. A červená cesta pak říká, že hodně studentů odpovědělo špatně, to znamená, že asi jsme něco my udělali blbě, že jsme to, jako většinou v tu chvíli chyba na straně vyučujícího, buď to jsme tu třídu přecenili, nebo jsme to nevysvětlili dobře. Tak v tu chvíli je vlastně lepší vysvětlit to znovu nebo dát nějakou lehčí otázku, nebo ta otázka byla špatná, jo, to je jako poslední možnost. No a asi nejlepší je, když je někde jako mezi 35-70% správných hlasů. V tu chvíli vyzveme ty žáky, aby diskutovali ve skupinách, což většinou vypadá tak, že jim řeknete, hele, najdete někoho, kdo odpověděl jinak než vy a zkuste ho přesvědčit o pravdivosti toho svého názoru. No a studenti diskutují ve skupinkách, a pak se reviduje hlasování, studenti hlasují znovu, čili pokud třeba jsem hlasoval nejprve B a rozmyslím si to, a že chci znovu hlasovat B, tak hlasuju znovu B nebo na něco jiného. No a pak se vysvětlí řešení. A teď výzkumy vlastně ukazují, a těch výzkumů je obrovské množství,
že tento způsob výuky je vysoce efektivní a že žáci, kteří vlastně se takto učí, tak rozumějí té látce opravdu hodně. A na čem to vlastně stojí? Tak zkuste si představit modelovou situaci. Máme dva žáky, Adolfa a Borise. Adolf vůbec nepochopil to, co jsem já jako vyučující říkal. A Boris tento, řekněme, taky úplně nepochopil, ale když se zadala ta úloha na porozumění, tak ho to, tak aha, tak pochopil. Udělal takové to, aha, ty to chápu. Proč je ten Boris jako schopnější Adolfovi vysvětlit, jak tomu jako má rozumět? No jednak, jakoby Adolf se vůči Borisovi mnohem méně stydí, takže je ochotný mu přiznat, proč tomu nerozumí. A druhá, oni mluví stejným jazykem, ti žáci mezi sebou. A za třetí, ten Boris, když to čerstvě pochopil, tak prostě ví, jaké kroky k tomu musel udělat. Jo? Uvědomuje si živě ty problémy, které mu prostě musel překonat, když to my jako vyučující většinou, to je, ani nechápeme, proč to ty žáci nechápou, jo? Protože my to už dlouho umíme, říká se tomu v zahraničí curse of knowledge, prostě víte to moc dlouho, tak už máme to až moc jasné. A ten student je prostě lépe, je více schopen, když vezme tu roli učitele, vysvětlit jinému studentovi, proč to funguje a proč ne. No a my vlastně mezi tím, co žáci pracují a my nemáme jako co dělat, jo? Tak můžeme chodit mezi těmi skupinkami a poslouchat je, co si myslí. Opravdu můžeme slyšet, co si ty žáci myslí, proč tomu nerozumí, proč tomu rozumí, což jako může být velmi poučné. Tak, když si to projdeme ještě jednou, já teď nebudu ty slajdy ukazovat, takže bych u nich stál prostě dlouho, můžete si to potom pozastavit na YouTube, když se budete dívat, nebo si tu prezentaci můžete prohlédnout celou. Máte ji k dispozici v PDF-ku. Čili řekněme, že si vybereme Pythagorovu větu a na úvod nějaký krátký výklad. Já osobně jsem použil tuto aktivitu, která je z knížky pana Kuřiny a Hejného. Citaci máte tady dole. A ta aktivita v jednoduchosti spočívá v tom, že žáci mají za úkol narýsovat pravohlý trojúhelník, jeho strany opatřit čtverci, a čtverce rozkrájet podle instrukcí a pak jimi vydláždit čtverec nad přeponou. A díky tomu jsou schopni formulovat něco jako je Pythagorova hypotéza, protože všichni ve třídě, pokud, a ne všichni, to říkám rovnou, že všem se to nepovede, někteří žáci mají problém s následováním instrukcí, tak prostě sformulují něco jako Pythagorova hypotézu, že to teda asi jako může platit. A pak můžeme v celotřídní diskuzi tu větu pomocí tohoto úkazu dokázat a položit teda otázku, která mapuje porozumění. Jak ta otázka může vypadat? Já bych tady zdůraznil, že žáci v tuhle chvíli nemají žádný vzoreček, jo? Prostě nic takového jsem jim neřekl. A máme tady dva pravouhlé trojúhelníky se společnou přeponou a otázka je, jestli součty obsahu čtverců těch světlých jsou stejné nebo větší nebo menší než součty obsahu čtverců těch tmavých. A pokud správně rozumíme Pythagorově větě, tak je jasné, že se ty obsahy musí rovnat. A o tom to je, jo? Že ta úloha opravdu jde po porozumění tomu základnímu principu. A ještě si tady můžeme ukázat, co teda musí splňovat koncept test jako takový. Tak je to teda otázka, která řeší porozumění jedinému konceptu, v tomhle případě Pythagorově větě. Já si myslím, že klidně můžete řešit porozumění i více provázaných věcí najednou, to není problém. Není založeno na paměti, ale na porozumění, takže žádné dosazování do vzorečku. A prostě buď to aplikace v netradičním kontextu, nebo to, co jste tady před chvíli viděli. A disponuje nabídkou adekvátního množství odpovědí, nebo to může být otevřená otázka, to si ukážeme taky. Je formulován jednoznačně, to znamená, že to zadání není matoucí a jde opravdu o to, jestli chápou to, na co se ptá ta úloha. A mělo by to mít adekvátní obtížnost té skupině, nemělo by to být moc lehké ani moc těžké. Takže ještě jednou tohle je podle mého názoru celkem dobrý vstupní koncept test. Pak samozřejmě v matematice je lepší zadávat těch úloh víc za sebou, jo, nějakou lehkou a pak těžší. Žáci hlasují, takže vezmou si tady svoje karty, zahlasují. Vy vidíte, co si teda myslí, nebo telefony vezmou, to už je jedno. A pak v ideálním případě je necháte diskutovat mezi sebou, pak žáci hlasují ještě jednou, no a vy jim vysvětlíte, vy jim vysvětlíte ten princip. A tady se omlouvám za rozmazaný obrázek a tohle je to, co vy vidíte během hlasování. Jo, čili tady vidíte, že 23 z 23 studentů už odpovědělo, že pro možnost F hlasovalo nejvíce lidí. No a na té pravé straně vidíte, jak to vypadá pro studenta. Jo, student tady má možnosti ABC-F a jednu z nich zvolil.
Tak, tomuto se tedy říká technika Peer Instruction, volně přeložená jako vrstevnické vyučování, protože se učí ti vrstevníci, ti spolužáci, ti kolegové od sebe navzájem. Jo? Ten učitel je jeden z nich, obvykle nebo více z nich. A, jasně, Erik Mazur doporučuje nějak to kombinovat s nějakou metodou převrácené třídy, jo? To znamená, že nějaké materiály studentům zadáváte před výukou, může jít o drillovací cvičení jako po výuce, anebo když před výukou, tak třeba chcete, aby se naučili názvosloví k mnohočlenům, jako co to je jednočlen, co to je trojčlen, co to je koeficient, polynomu a tak dál. To jsou věci, které není potřeba říkat na vyučování, to si prostě může každý přečíst sám. Jo, a vy můžete to po nich chtít a pak s tím ideálně pracovat, když si to přečtou sami. A tady jenom, co si o tom myslí žáci, tak to, co mě osobně připadá důležité, já to přečtu, a ten, co se to snaží vysvětlit, tak my nevíme, jestli to má dobře, takže se nad tím snažíme více přemýšlet, než když nám to ukazujete vy. Protože my víme, že vy to máte dobře a tak nad tím tolik nepřemýšlíme. Jo? Čili i během té diskuze žáci sami přiznávají, že pro ně je důležité se konfrontovat s názory jiných a že nad nimi více přemýšlejí. Já osobně ještě taková poznámka, a to se mi taky často ptají učitelé během těch pracovních dílen, jestli jako podle nějakého klíče vybírám skupiny. Jo, jestli třeba jako dám slabší žáky a silnější žáky dohromady, aby se to jako mezi sebou vysvětlili. A já to zase zkusím ilustrovat na nějakém vzorovém příkladu. Představte si, že Adolf nemá rád Borise, protože se mu Boris posmívá. A já řeknu, Adolfe, běž za Borisem, aby ti to vysvětlil. No tak tu chvíli, že jo, to nebude Adolfovi moc příjemné a asi se mu nebude moc svěřovat. Čili já osobně to dělám tak, že je zcela na žácích, jaké, většinou mám limit třeba 3-4 lidi do skupiny, jak s kým tu skupinu vytvoří, protože oni můžou svobodně se rozhodnout, s kým budou sdílet ty svoje problémy a nedostatky a ty svoje názory. Takže to taky jakýmsi způsobem zachovává pocit bezpečí a tu anonymitu. A úplně se mi to neosvědčilo, jako takhle je to dobré, tahle ta technika takhle dělat, ale je tam takový drobný problém, že když si představíme takové ty pasažéry, jako žáci, kteří se vezou v té skupině a nepracují, tak pro ně to šance, jak se jako na někoho nalepit a nechat si prostě říct správnou odpověď. Jak se tohle dá vyřešit, aby se zapojili tihle žáci, tak já aktuálně zkouším model, kdy nejprve řeknu, ať si to vydiskutují ve dvojici, tu otázku, tímž pádem jako se zapojí logicky alespoň 15 lidí ve třídě, když máme 30 žáků, a pak po nich chci, a teď běžte do těch větších skupinek a najdete ideálně lidi, kteří mají jiný názor než vy a zkuste o tom přesvědčit. Jo, čili ta diskuze probíhá ve dvou fázích v mojí třídě. A teďkon, abyste měli představu, jak já to teda dělám, a já žákům rozdávám, jestli to je vidět, takovéhle kartičky. A na jednu stránku se jich vejde 8 a oni vlastně, vy tu úlohu můžete buď to promítnout na projektoru, nebo ji můžete napsat na tabuli, anebo můžete udělat tohle, že ji přinesete na kartičce. A já volím tu kartičkovou variantu, protože díky tomu já ušetřím spoustu času, a během výuky a nemusím potom po žácích toho tolik chtít v rámci samostudia. Vlastně já po nich nemusím chtít vůbec nic, protože ono to, když přepisujete zadání z učebnice nebo z tabule nebo opisujete rámečky nebo výklad, tak to trvá hrozně dlouho. Jo? Čili vy, když jim dáte takhle papírek, tak můj výklad spočívá v tom, že my hledáme z žáky odpověď na nějakou otázku a oni v podstatě si do toho sešitu, jak můžete vidět, přepisují odpovědi na ty otázky. Čili ten výklad je to, co si tam chtějí napsat, plus jsou tam odpovědi na otázky. A tím ušetříte obrovský budget času. Ještě taková poznámka, když to takhle nosíte na papírku, tak se vyhnete takovým těm problémům, jako když nefunguje projektor a tak dál. Jo, tady máte 3 stránky ze sešitu jedné mojí žačky a můžete si je pak prohlédnout. Jo, jsou tady, myslím, úvod k Pythagorově větě, končí to Pythagorova věta v prostoru. Tak, a pak se mi taky hodně lidí ptává, a co testy? Jako testuje se normálně takové ty běžné příklady z učebnice nebo jako i něco jiného? No a tady je důležité, když jakoby, je podle mého názoru důležité po těch žácích chtít to porozumění demonstrovat. Jo? Čili já osobně to dělám tak, že ten test, když si ho pak můžeme rozebrat, je ze 3 částí. První 2 úlohy v tomto jsou klasické učebnicové, a třetí je úloha aplikační, že to musíte prodat v nějakém jiném kontextu a poslední 2 jsou na porozumění, jsou konceptuální. A v tomto ohledu to vypadá, že 2 úlohy jsou klasické a 3 jsou na přemýšlení. A já, abych se přiznal, tak když jsem to praktikoval minulý rok, tak řekněme, že některé žáky to docela stresovalo, protože ono to není úplně jednoduché takové úlohy řešit. Čili model 2 úlohy, obyčejné a 3 přemýšlecí, je podle mě jako drsný,
Čili lepší jsou 3 úlohy klasické a 2 přemýšlecí a v tomto roce zkouším se svými třídami 4 úlohy klasické a 1 přemýšlecí, případně 3, 1 aplikační, 1 přemýšlecí. A vypadá to, že ten tlak jako z nich určitým způsobem prostě spadl. Tak, další metody, které souvisejí s hlasováním, můžete najít například v této diplomové práci. A já jenom stručně zmíním, jak vypadá jejich základní schéma. Tak, na začátku je vždycky krátká lekce, následovaná zadáním hlasovací otázky. A pak první varianta je, že prostě jenom hlasujete a to, co je tady jakoby v tom čárkovaném rámečku, tak jenom říká, že to je dobrovolné, že můžete žákům promítnout výsledky hlasování. Já třeba nikdy výsledky hlasování nepromítám, jenom výjimečně. Vůbec to nedoporučuji, protože když používáte ten třetí sloupeček, to je právě peer instruction, tak když byste to promítli po tom prvním hlasování, tak všichni, jako ti žáci to vidí a ovlivňuje to. Jo, čili kdybych to promítal, tak až po těch skupinových diskuzích. No a poslední varianta je, že se nejdřív diskutuje a pak se hlasuje. Jo. Tak je to na vás, když to budete chtít vyzkoušet, tak můžete. A teď jenom v rychlosti, protože čas nám letí, a jaké aktivity se dají používat v kontextu použití chytrých telefonů během vyučování. Tak tady máte nějaký jejich základní přehled a zase v té zmíněné diplomové práci byste jich našli trochu víc, takže pokud chcete, tak se na ně podívejte, je volně ke stažení na stránkách katedry didaktiky fyziky. A první věc je, že si zjistíte prezenci. V běžné třídě podle mě zbytečná záležitost, ale pokud učíte na vysoké škole, tak ve třídě můžete mít třeba 90-150 lidí, čili se prostě zeptáte, jsem fyzicky přítomen a student odpoví ano nebo ne, no a vy potom vidíte, jestli tam teda lidi jsou nebo nejsou a kteří tam jsou a nejsou. Když máte placenou verzi aplikace, tak je to zbytečné, protože vy se podíváte na jmenný seznam žáků, studentů a zelenou fajfku vidíte u toho, kdo je připojený, šedivou u toho, kdo je nepřipojený. Já jsem tady samozřejmě zakryl jména. Zase další věc, jak to můžete zjistit, když běží nějaká aktivita, vy kdykoliv v té aplikaci se můžete podívat na seznam studentů ve třídě. Zase zelená fajfka je u těch, kteří jsou aktivní, šedivá je u těch, kteří jsou neaktivní. No a tady se nám dokonce můžete vidět, že v placené verzi se studenti můžou hlásit. Ale hlásit se ne takhle, oni se přihlásí tak, že vám dají signál a ten signál vlastně vidíte jenom vy. Jo, prostě jenom vy a můžete tak jako nenápadně jít po té třídě a podívat se do sešitu toho člověka. Takže se přihlásí i člověk, který by se normálně nepřihlásil, protože se bojí toho, že ostatní vidí, že on to nechápe. Jo, to je to, co jsem zmiňoval, to je velmi důležité s tím pracovat. Tak, a další věc, co můžete dělat, tak je jakási rozcvička a kontrola domácích úkolů. Rozdíl je v tom, že jedno je, že chcete nastartovat mozky svých studentů, a druhá je, že chcete zjistit, jestli pracovali doma. A jinak je to to samé, v podstatě dáte jim nějakou otázku a díváte se, co vám na ně odpovídají a víte, jako jestli teda se připravili nebo ne, nebo jestli jsou jako, jestli můžete pokračovat dál, nebo byste měli radši ještě jednou vysvětlit to, co jste probírali. Tady zase ukázka z nějaké ABCD úlohy. A tady vidíte, že třeba já jsem vykládal konvexní a nekonvexní útvary a vyložil jsem to tak, že to nemělo úplně dobrý úspěch, protože u správné odpovědi, která je zvýrazněna zeleně, protože jsem to tak nastavil, aby se to zobrazovalo, tak jenom 30% studentů vědělo správnou odpověď. To znamená, že bych to měl asi vysvětlit znovu. Nebo je o tom nechat diskutovat ve skupinkách. No. Protože jak říkám, tak ti studenti si to opravdu vysvětlí mnohem lépe, než byste to, jako, teď se tomu těžko věří, ale opravdu většinou ten jejich výklad je hodně efektivní. To, museli byste to vidět. A takhle může vypadat kontrola úkolů, jak říkám já třeba takové ty věci, jako co to je mnohočlen, pětičlen, šestičlen, nechávám na studentech, protože podle mě to je jenom informace, kterou si můžou kdekoliv vyhledat. Takže vlastně pak jsem si jenom ověřil v rámci tohoto cvičení, jestli teda jako jo nebo ne, jestli se na to podívali, tady máte třeba otázku, jestli číslo 0 není jednočlenem a tak dále, tak dále. Můžete se pak na to podívat. A další aktivita, která se dá použít, je monitorovaný test nebo procvičování. Rozdíl mezi tím je ten, že jedno je na známky a druhé není. A v současné době to vím o učitelích, kteří to používají ke klasifikaci. Mně to nepřipadá úplně správné, protože tahle aplikace prostě vznikla k tomu, abyste interagovali ve třídě. Ale chápu, že ve stavu nouze to tak někdo prostě může používat. No. Byť se s tím já osobně nestožňuji, protože nebudou to tady rozvíjet, není na to čas. Každopádně, co teda můžete vidět, já třeba tadyhle, to je záznam z mojí hodiny na vysoké škole, kde jsem studentům zadal práci na dálku, protože já jsem jel aktuálně na pracovní dílnu pro učitele ve Zlíně,
Takže jsem jim řekl, hele, buďte si kde chcete, ale hodinu a půl tam cca budete pracovat. No a tady vidíte, že zelen, že když si vezmete řádek s konkrétním studentem, řekněme třeba ten první, který tam jako byl přítomen, tak na první otázku odpověděl správně, na druhou správně, na třetí špatně, ale to udělali všichni. To znamená, že pravděpodobně byla chyba v té úloze nebo v tom řešení, které jsem tam nahrál. Ve čtvrté otázce odpověděl správně, pak tři otázky vynechal a tak dále, a tak dále. Čili můžete okamžitě vidět, kdo co dělá, jak na tom je. Případně můžete to zadat jako příklady na hodině a prostě vidíte, kdo je jak daleko a kdo potřebuje pomoc. A jo, tady se pokračuje. Takhle, když si nejste jistí, jak vypadá třeba 13. úloha, protože jste ji dlouho neviděli, tak si tady nahoře na ně kliknete a vidíte, že takhle vypadá 15. úloha. Jo, a máte zase pod ní konkrétní odpovědi a můžete si zobrazit jména studentů, kteří odpovídali, jak odpovídali. Poslední věc, kterou já považuji za strašně super věc, kterou Sokrativ umí, jsou ty diskuzní otevřené otázky. A prostě se na něco zeptáte a studenti vám napíšou slovní odpovědi a vy je můžete promítnout na tabuli a můžete se o těch jednotlivých odpovědích bavit. Jo. Což je skvělý, protože zase, když neukážete jména těch dětí nebo těch studentů, tak oni vlastně jsou mnohem otevřenější. A já třeba tady je ukázka z diferenciálního počtu. Jsem studentům udělal takovou podlou věc, že jsem jim řekl, hele, tohle to je rolová věta o střední hodnotě. Nic jsem tam nenakreslil k tomu, nevysvětlil jsem obrázkově, jak to funguje. Já řekl jsem jim, hele, jak to chápete? No a když se podíváme, co tady oni napsali, tak většinou z toho jsou to nic neříkající odpovědi, parafráze, v červeném rámečku je parafrázování toho tvrzení jinými slovy. Jediný student z těch všech, to je ten žlutý rámeček, to vyložil vlastními slovy tak, jak to opravdu chápe a měl pravdu. Jo, čili ze všech přítomných, to bylo třeba 25 lidí, jeden jediný pochopil, co ta věta říká. Čili tady se dostáváme znovu k tomu, když se na to nezeptáte, jako chápete to? No, když se zeptáte takhle, chápete to, tak takhle jako většinou všichni budou kývat a jakože jo, minimum studentů se přizná k tomu, že to nechápe. No, když se ale zeptáte tím způsobem, tak vidíte, že to nechápou. Jo, a není potřeba to nějak dál řešit. No, je potřeba to řešit, ale asi chápete, jak to myslím. A teď to, co nestihneme, to jsem vám tady dal jako takový bonus, to budou ty úlohy, které budou na tom webu, který jsem zmiňoval, tak jsou ty koncept testy. Já to teda jenom rychle proklikám. A zde je teda úloha na porozumění Pythagorově větě. A zde je otevřená otázka, která se týká toho, kolikrát se číslice 1 vyskytuje v desetinném zápisu čísla pi. A tady jsou autentické odpovědi studentů. Jak můžete vidět, tak ti, co si pamatují, že pi je 3,14, není to 3,14, jo, prostě tam má být nerovná se, tak ví, že to je jednou. Ti, co řekli dvakrát, tak použili kalkulačku a desetinný rozvoj a tak dále a tak dále. Čili vidět, že i takový základní pojem, jako je iracionální číslo, někteří lidi prostě nechápou. A tady máte otázku na porozumění táhletově větě. Zde je přiložené obrázkové řešení. A označené správná odpověď. A zde je aplikační úloha na Pythagorovu větu, která je znovu z knížky pana Hejného a Kuřiny. A teda inspirace pro ně z té knížky, já jsem ji musel uspůsobit. Zde je vzorové řešení. A tady máte nějakou zpětnou vazbu od studentů k té úloze, co si o ní myslí. A zde pak máte, co to tady máte, jo, zde máte, jak na tuto otázku typicky lidi odpovídají a ono se ukazuje, že je úplně jedno, v jaké skupině to zadáte. Jedno z toho jsou budoucí učitelé matematiky, neříkám v jakém pořadí, jedno z toho jsou obecní fyzici a matematici budoucí a jedno z toho jsou žáci 9. třídy, 8. třídy. Tak jako tady vidíte, že je vidět, že to vypadá stejně, to první a druhé hlasování. Jo. A tady je úloha, která se týká porozumění elementárnímu jevu v pravděpodobnosti, správné řešení. A zde je úloha, která se týká porozumění pojmu funkce, a znovu pojem funkce, a znovu pojem funkce. A zde je pojem funkce, ale na vysoké škole, tady jde myslím o skládání funkcí. A zde je porozumění proměnné a výrazu. Zde je taková jednoduchá úloha na počítání z procenty. A tady máte úlohu týkající se řešení lineární rovnice. A ty nabízené řešení, co tady jsou od Adolfa, Borise a Ctibora, tak pocházejí z typických chyb mých studentů z jejich testových sešitů. A to je všechno. Použité zdroje vlastně máte vždycky na těch odkazech, když se podíváte tady takhle. No tak tady to je prostě vidět, že tam ten zdroj je, takže můžete se pak podívat do těch knížek nebo na ty stránky. Já než vám poděkuji za pozornost, tak ještě ukážu dvě takové vychytávky, které jsem na prvním webináři bohužel zapomněl ukázat. Nejde o žádnou placenou propagaci, to říkám rovnou.
Tady ta věc se jmenuje Racketbook Beacons. A jak to vlastně funguje? Jsou to takové čtyři rohy, které můžete přidat k svojí tabuli, buď to, jestli máte tabuli jako já doma nebo ve škole. A vlastně ono vám to umožňuje, když máte pak aplikaci, která je k tomu připojená, tak si můžete oskenovat tu tabuli a můžete si ji nechat poslat na e-mail, ten scan v PDF-ku, jo? Čili velmi jednoduše můžete získat to, co jste si napsali na tabuli. A to, co já teď používám, když žáci chtějí vysvětlení nějakého testu, tak je sešit Racketbook. On vlastně, nebo jeho tvůrci, řekněme, že tvrdí, že je věčný, jo, že se na něj píše tím mazacím perem, ale velmi jednoduše se to pak maže, ty stránky jsou jako speciálně dlané, aby to vydržely. A zase, když se podíváte tady dole, tak tady je vlastně tady takhle čárový kód. Vy to pomocí telefonu oskenujete, pošle se vám to na e-mail nebo někam na drive a můžete to žákům přeposlat. Čili velmi jednoduše, nemusíte nic kopírovat, nikde skenovat, fotit telefonem zdlouhavě nebo psát v nějakém Wordu a tak dál. Můžete velmi rychle jim poslat za současné situace řešení nějaké dané úloze. Tak a teď bych vám rád poděkoval za pozornost a omlouvám se, pokud jsem tady do vás pálil jako kulomet, protože jak jsem si s ohledem na tuto situaci prodloužil prezentaci o 10 minut na začátku, tak jsem pak měl problém to stihnout. I tak jsme přetáhli o 5 minut. A já teda se podívám na ty dotazy. Budu to, když tak, můžeme si také zahlasovat. No a teoreticky bychom mohli. A uvidíme, kolik nám zbyde času, až odpovím všechny dotazy. Mám tu aplikaci připravenou bokem. A pokud jsem to špatně pochopila, já ten dotaz vždycky přečtu. Omlouvám se, pokud jsem to špatně pochopila, ale je to tak, že studenti ví, s kým jsou v týmu a mohou tedy vinit své spoluhráče za špatných výsledků, nebo je tam zachována anonymita. A takhle. Ten závod, jak je designován, podle mě je designován hloupě, já jsem to uspůsobil. Jo. Vlastně to funguje tak, že každý student má svůj telefon, on se přihlásí do nějakého týmu, nebo vy náhodně ty studenty pomícháte, třeba řekněme, máte 30 studentů ve třídě, chcete 5 týmů na Socrative. Tak je to rozdělí tak, že bude 6 lidí spolu, ani spolu nemusí sedět, ale každý má stejnou otázku. Já upřímně nechápu úplně, jestli to funguje, takže když většina lidí odpoví správně, tak se posunou, a když jakoby menšina, tak se neposunou, nebo že když jeden odpoví správně, tak se posunou. Nevím, tohle to jsem neskoušel, protože mi to připadalo hodně hloupé, bylo to nepřehledné. Tak jsem to vyřešil tak, že jsem řekl studentům, hele, rozdělte se do skupin, pak jsem jim promítl, jaké barvy jsou k dispozici, vy jste červení, vy jste zelení, oni se do toho týmu sami přihlásili. Jeden telefon znamenal jeden tým, ty žáci seděli kolem toho telefonu a museli se na té odpovědi dohodnout. Jo, prostě jeden z nich potom potvrdil. A logicky ty týmy si sestavili většinou nějak sami, jo. Většinou není ve třídě student, který by neměl žádného kamaráda, jo. Takže jsou spolu třeba 3-4 děti, které, říká se, že 4 už je moc, takže 3 děti, které se plus minus nějak kamarádí. Jo. Takže doufám, že jsem na ten dotaz odpověděl. Jinak anonymita zachována není, protože všichni ví, kdo je v jakém týmu, ale zase jako otázka, jako z těch tří máte vinit z té špatné odpovědi, že oni se na ní shodli. Takže tak. Tady. A funguje vždy propojení v Discord skvěle? Mívám při online výuce v různých časech v momentální situaci častěji problémy, výpadky, ale užívám jiné cesty propojení a není to Skype, dříve Zetelský BM, jasně. K tomuhle tomu, já jsem taky zaznamenal pár chyb, v různých třídách je to různé. Občas se stane, že někomu nefunguje, třeba neslyší nic, tak se může se připojit z telefonu, Discord zase funguje na telefonu, tam to většinou funguje. Někdo občas nemůže streamovat obrazovku. Já teď žákům, aby se nezbláznili z matematiky, tak pravidelně jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát týdně, no dvakrát týdně mají dva lidi prezentaci na nějaké zajímavé téma, takže oni vlastně streamujou a mluví k těm ostatním. Mně připadá, že je to docela baví, protože udržují ten kontakt s těmi svými kamarády. A když někomu nefunguje to streamování, tak stačí, že to streamuje někdo jiný a on jenom mluví a říká mu, ať posouvá slidy dál. No. Čili i tohle se dá vyřešit. Ale ano, občas tam nějaké chyby jsou, je to nekomerční systém. Některé chyby tam ani jdou opravit, jo, to se dá dohledat na internetu. A teď ještě toho sešitu s QR kódem, tak já myslím, že to má i nějakou titulní stranu, jo, tadyhle, můžete si to najít na internetu, já nevím, jestli to je dobře vidět, ono, je to Racketbook, jo, Racketbook se to jmenuje, píše se to Rocket Book, a když napíšete něco jako Everlast ještě k tomu, tak určitě to najdete, Rocket Book se to prostě jmenuje, Racketbook. Tak, a teď přemýšlím, jestli ještě tady funguje ten Discord. Tady jsou dobrý den. Tak,
Otázka. Má někdo ještě nějakou jinou otázku, nebo můžeme skončit? Jo, jestli bych mohl srovnat Kahoot a Socrative. Takhle, já jsem se nedávno dostal ke knižce, která se jmenuje Understanding by Design a ten autor vlastně tam říká, že je obvykle problém s tím, že některé aktivity během výuky jsou zaměřené na aktivitu, což je třeba ten závod, jo, že jakoby nesledují žádný didaktický cíl, jenom jako jde o to, že to ty děti baví, ale prostě není tam důležitý ten výstup, to, co mají v té hlavě potom. A já si myslím, že Kahoot právě je spíš cílený na tu zábavu, jo, než ten Socrative. A kdybych to srovnal velmi jako jednoduše, tak Kahoot je dražší. Já osobně jsem tam zkoušel právě ty více možnostní otázky. Když jsem to zkoušel tehdy, tak to nefungovalo v té bezplatné verzi. Takže mně se prostě Kahoot moc nelíbil, to říkám otevřeně, a proto jsem vám tady ukazoval Socrative. Připadá mi, že Socrative je takový hrozně intuitivní a mě osobně baví ho používat víc. No. Tak jo, já děkuji za zpětnou vazbu. Jak říkám, kdybyste měli nějaký dotaz, problém, nevím, co se chtěl zeptat, tak tady je můj e-mail uvedený, většinou odpovídám poměrně rychle. A to asi za mě vše. Já děkuji, že jste se tady na mě přišli podívat a mějte se hezky a buďte zdraví ideálně. Naschledanou.